Dobré odpoledne, příjemný podvečer tady ze školicího centra Recruitment Academy ode mě a od mého vzácného hosta Honzy Milfajta. Přátelé kamarádi, dobré odpoledne, dobrý večer. Dobré odpoledne. Připravili jsme si pro vás další ze série našich webinářů, které vysíláme v přímém přenosu. A protože se jedná samozřejmě o technickou vymoženost, nejdřív se vás zeptáme, jestli nás dobře slyšíte. Pokud ano, tak... Jestli nás dobře vidí. A dobře vidíte, tak máte před sebou samozřejmě obrazovky a četovací zařízení, takže pokud byste byli tak hodní a pokud nás dobře slyšíte, by poslali mi, že ano, nebo respektive, že nás vnímáte, tak budu samozřejmě za to rád, jenom abych si tuhle informaci s vámi potvrdil. Tak, pustíme se, výborně, vypadá to, že nám technologie fungují, takže se do toho můžeme pustit. Dámy a pánové, dnešní webinář je na téma Máš navíc, než si myslíš. Je to téma, které samozřejmě s námi v dnešní době významně rezonuje a řekli jsme si, že se mu budeme věnovat a budeme se mu věnovat v další zhruba 50-55 minutách. Já na začátek ještě v rychlosti představím Recruitment Academy. Jejímž chairmanem a předsedou akademické rady je právě Honza Milfajt, za co jsme velice rádi, protože Honza vlastně podporuje koncepci vzdělávání, moderního vzdělávání v oblasti jak náboru, tak dalšího rozvoje talentů, zaměstnanců v rámci organizací. Jak víte, Honza se věnuje téhle problematice celou řadu let a my jsme ho zařadili v rámci jeho lektorské činnosti i do našich vzdělávacích kurzů, které se teda samozřejmě orientují na různé certifikace v oblasti náboru a výběru zaměstnanců. Honza Milfajt, Jan Milfajt, jak ho představit? Velmi jednoduše, Honza už je samozřejmě velice mediálně známý v České republice, jen připomenu, že to je člověk, který strávil velkou část své kariéry ve společnosti Microsoft v těch nejvyšších patrech, 22 let byl součástí Microsoftu organizace a naposledy jako chairman pro Evropu, nazbíral zde neskutečné množství zajímavých zkušeností, o které se nyní dělí v roli kouče, v roli stratega, přednáší na institucích, jako je Harvard, INSEAD, koučuje top manažery, koučuje sportovce, koučuje naše olympioniky, umělce, lékaře a to, co mu tady řada z mých kolegů závidí, dokonce top modelky. Každopádně to, co dneska budeme probírat, jsou jeho velká životní vize a mise rozvíjet a odemykat lidský potenciál a hledat právě v nás to, co se v nás skrývá a to, co nás může rozvíjet jako osobnosti, jako zaměstnance, jako lidi, jako partnery, jako manželé a tak dále, v jakékoliv životní roli se zrovna v danou chvíli nacházíme. Co bych zmínil, co považuji za velmi důležité, je, že Honza je taky autorem knihy The Positive Leader, která vyšla, kromě toho, že vyšla v anglickém jazyce pro globální trh, tak už jsem tady od Honzy před chvíli zjistil, že kromě češtiny už se vydává v ruštině, čínštině, mandarinštině teda a vietnamštině, takže... Samozřejmě český, tady je už od dubna na trhu pod názvem Pozitivní lídr. Ano, a je tady na trhu a musím říct, že pro mě osobně kniha, která nám pomohla nadizajnovat velice zajímavý leadership program pro naše zaměstnance. Je tam spousta praktických typů, které můžete využít právě k rozvoji potenciálu vašich týmů a vašich organizací. Spousta lidí se mě často ptá, když se takhle s Honzou často vidíme, co vlastně Honza dneska dělá, protože samozřejmě, když pracoval v rámci korporace, tak ta agenda, víme, jaká byla, strávil hodně času na cestách, v letadle, na mítinzích, pracoval se svými klíčovými zákazními klienty. Jak vypadá tvůj běžný pracovní den, Honzo, dnes a čím se bavíš? No vlastně řada lidí mě zná z Microsoftu, ale taky víte z toho minulého webináře ze sdělovacích prostředků, že před 6 lety mě postihla velmi těžká deprese, kdy jsem si sáhl na absolutní dno, takže já jsem byl na vrcholu té globální ekonomiky, ale na druhou stranu
mě to stálo málem život. Nemyslím to, že jsem byl na tom vrcholu, ale to, že jsem nedokázal mentálně odpočívat. A o tom mozku jsem se naučil spoustu věcí, když jsem byl nahoře, ale já si taky dobře pamatuju, jaký to bylo, když jsem byl dole. A vlastně tohle to všechno jsem propojil a dneska v podstatě dělám to, že mým smyslem života je pomáhat najít smysl života ostatním lidem. Ať už jsou olympijský vítězové, zpěváci, lidi, kteří vedou velké korporace, lékaře, dělám se semináře s lékaři, s umělci, pracuji a tak dále. A ty lidi vlastně, který něčeho dosáhnou, anebo jsou na cestě nahoru, mají jednu společnou vlastnost. Rozumí dobře sami sobě. A tím pádem můžou dobře rozumět těm lidem ostatním. Ať už jsou to šéfové v těch firmách, rozumět spolupracovníkům, u sportovců je to rozumět soupeřům, ale třeba i spoluhráčům, když je to týmový sport. U těch umělců je to porozumět dobře svému publiku. Koučuju třeba Kerry Kirsten, jednu z nejznámějších českých youtuberek, a ta má větší vliv dneska než některé televize, protože má sledovanost zhruba 300 tisíc a ta, ona si to neuvědomovala na začátku, ale i ona je lídr, protože ty děti nebo ta mladá generace s ní líží v podstatě. Takže tak to je ta hlavní nitka, vlastně odemykání toho potenciálu a sebepoznání. Ta kniha jinak není jenom pro lidi, kteří vedou jiný lidi, ale je to o sebepoznání sama sebe nejdřív, tak, abychom mohli dobře vnímat to okolí. No, takže pracuji s lidmi opravdu napříč celým spektrem. První otázku, kterou na tebe mám a samozřejmě ještě doplním a nabádám všechny naše posluchače, diváky, aby používali četovací zařízení. Já se samozřejmě k vašim dotazům postupně dostanu a budete mít možnost se Honzi tímhle způsobem napřímo zeptat na otázky, které vás zajímají. Čím bych to odstartoval? Odstartoval to možná tím, že my se momentálně v současné době nacházíme víceméně v období unikátním v České republice, je nejnižší nezaměstnanost, hospodářský růst, ekonomika roste, šlape. My samozřejmě z pozice rekruterů, headhunterů se tím samozřejmě zabýváme dnes a denně, protože hledáme a nesmíme. Trh žije. Nicméně na druhé straně je zajímavé, že je obrovské množství zaměstnanců, kteří buď nejsou spokojeni, nejsou motivovaní a i když ten hospodářský růst tady opravdu je, tak tím, že jsou zmítáni s celou řadou změn, tak se i hovoří o tom, že celá skupina lidí, možná 44% podle Jobs Indexu od LMC, kteří jsou náchylní ke změně, kteří uvažují o nějaké třeba změně zaměstnání, protože nejsou šťastní tam, kde jsou. Jak tu situaci vnímáš ty a co se s tím dá dělat? Co s tou změnou? Ono je to tak, že my žijeme v exponenciálním světě. Dneska ty změny jsou exponenciální. Ono ta technologie nemění, co se dělá, ale velmi významně mění, jak se věci dělají. Za jeden týden náš mozek musí zpracovat tolik informací jako mozky našich předků před 100 lety za celý život. Je ohromný tlak na nás. A ten mozek vlastně se nezměnil od doby před 10 000 lety. On funguje úplně stejně jako v éře těch tygrů, lvů, že nám vlastně indikuje to nebezpečí, to selhání. A tudíž člověk od přírody není zvyklý riskovat, jenomže vlastně to, co se tady říká na tom slajdu, jediná konstanta je neustálá změna. Ten náš mozek na to není připraven ještě. Řekneme si vlastně dál, jak na to jít, ale nejsme na to připraveni. Dříve lovili lidi mamuta jednou za měsíc. Dneska toho mamuta, ten stres máte na tom stole každých 10 minut. Bohužel na to nejsme vlastně připraveni a vybaveni ještě teďka. Ale samozřejmě, že s tím mozkem se dá pracovat a ukážeme si, jakým způsobem. My, když se vlastně narodíme, a to je potřeba si říct, tak to dítě má 100 miliard mozkových buněk, těm se říká neurony, a ty buňky se propojují podle toho, říká se těm propojím synapse, jaké to dítě má geneticky dané talenty od otce a od matky vlastně, a to dítě se tím rychleji učí, čím víc využívá ty svoje přirozené talenty. A to dítě se učí tím rychleji vlastně, čím víc dělá věci, které ho baví, na který ty talenty má. S některou hračkou si hraje, vlastně, co mu dává energii, to jsou ty, ten talent má, co mu energii bere, s tou hračkou si nehraje. A to dítě dělá často těžkou věc, hraje si s legem, staví těžkou konstrukci, protože má na to obrovský talent. A vlastně dostává se do takzvaného stavu flow. Stavy flow jsou takový stavy, kdy vlastně se v podstatě vypíná v tom předním mozku, tomu se říká frontální kortex, centrum
času, takže to dítě nevnímá čas, vy na něj voláte, ono vás neslyší a vypíná se ten interní kritik, který vás neustále upozorňuje na to, už to je od přírody dáno 10 000 let naspátek, kde můžeme selhat. Takže v tom flow člověk podává optimální výkon a to je důvod, ve flow vlastně lidi mají od 500% vyšší produktivitu, o 450% se rychleji učí a o 400% jde nahoru kreativita. Tohle je důvod, proč 98% 6-letých dětí vykazuje vysokou kreativitu, v 25 letech je to jen 2% lidí, ale dá se to změnit, protože existuje něco, čemu se říká neuroplasticita. Když totiž na ten talent přijdete později, který máte a využíváte ho, tak ten mozek, vlastně ty synapse se tvoří celý život, i když pomaleji než v dětství a dá se to přeskupit. A já vám řeknu tohle na nějakých modelových situacích, jak to flow funguje vzhledem k mozku a vzhledem k tomu vlastně vzorečku silná stránka rovná se talent krát investice. Roger Federer je tenista, který v dějinách tenisu odvrátil nejvíc matchballů, protože on i ty matchbally hraje ve flow, to znamená tam, kde podává ten optimální výkon. Nedávno na něj Tomáš Berdych měl 2 matchbally. Pojďme se podívat, co se odehrálo v hlavě Federera nejdřív a co se odehrálo v hlavě Berdycha později. My máme tu logickou část mozku, to je to L, pak máme tu emoční, to je ta opička a přes ní jdou veškeré nové informace, nové situace, opička musí zkontrolovat a propustit, zda je to bezpečné nebo nebezpečné. A vlastně třetí část mozku, ta se říká podvědomí, computer, a ta je daleko rychlejší, je do toho podvědomí, to je hard disk, na který se nahrává všechno, co ten člověk prožije. Takže Berdych měl 2 matchbally a jeho opička vlastně toho Federera začala skákat, co mám dělat, Berdych má 2 matchbally. Jenže v tom komputeru je informace, takových matchbolů si odvrátil 20 tisíc, on sklíní tu opičku, ten komputer to podvědomí. Federer se vrátil zpátky do flow a hrál dál. Co se stalo na dvorci? Berdych dal poměrně tvrdé první podání, Federer to takovým polotvrdým returnem vrátil, Berdych to napálil do pásky. Pojďme se podívat, co se odehrávalo v hlavě Berdycha. Jeho opička začala skákat nahoru a dolů. Já snad porazím Federera. Takže vlastně to byla kladná emoce v tomto případě, která udělala ten emoční únos, dostala ho z toho přítomného okamžiku, protože v tom flow jsme tady a teď, nejsme ani v minulosti, ani v budoucnosti, prostě 100% se soustředíme na tu činnost tady a teď. A vlastně ta předčasná radost znamenala to, že zkazil první matchball, zkazil druhý matchball, při prvním matchballu Federera dal dvojchybu. Takhle se pozná superiorní hráč od dobrého hráče. Dobrý hráč nebo dobrý manažer nebo dobrý zpěvák se do flow dostane, ale ten superiorní nejenom, že se tam dostane, on se tam i udrží. Opravdoví mistři svýho oboru, jako Jarda Jágr, Federer, Ronaldo, Bill Gates, Steve Jobs, bohužel už nežije, jsou lidi, kteří 90% času, kdy podávají nějaký výkon, tak jsou ve flow, protože ten výkon prostě podávají nejlíp. A teďka na základě toho, co jsem řekl, je jasný, že záleží na tom, co do toho podvědomí, do toho komputeru ukládáte za informace. A tam je dole ten vzoreček. My totiž, když děláme věci, na které máme talent a investujeme do těch věcí, to znamená ten talent využíváme, čteme o tom, prostě vizualizujeme si to a tak dále, tak se z toho stává to S, ta silná stránka, a je to jako sněhová koule. Čím víc to děláme, tím víc nás to baví, tím lepší data ukládáme do komputeru a tím větší má komputer šanci uklidnit tu opičku, která se snaží z toho flow udělat ten emoční únos. Takhle to vlastně přesně funguje. A ta teorie toho optimálního výkonu, já to dneska učím nejenom ty olympioniky, jejich trenéry, top manažery, umělce, prostě modelky. Je to využitelný vlastně v čemkoliv, v jakýkoliv činnosti. I lidi, kteří pracují fyzicky. U zedníků se to jmenuje vlastně, že jsou v rauši, to znamená, že mu to jde od ruky, zedník, který má talent na to, co dělá, jde mu to od ruky, tak může být ve flow. Jakákoliv činnost vlastně vás do toho flow může přivést. Takže to je jenom k tomu, jestli má někdo něco rád nebo nemá. Je to vlastně dáno tím, jakou práci dělám a zda na to mám ten talent. Skvělý. Honzo, spoustu dotazů od lidí, kteří jsou právě zaměstnaní, směřuje právě na to, jak se do flow dostat, jestli se dá jako kdyby to flow navodit, jak si mám navodit tu, řekněme, atmosféru, ve které ten nejlepší výkon optimální podávám. I když jsem třeba v práci, která určitě, obecně je náročná a podobně. Tak základ je ten, že
Flow předchází 100% soustředění. Vy musíte sklidnit ten mozek, dostat ho do úrovně alfa, což je vlastně úroveň nějakých 7 až 14 kmitů, nebo ta úroveň pod tím, což je vlastně ta teta. To je první věc. Druhá věc, musíte být tady a teď. Nesmíte se zabývat tím, co se stalo v minulosti, nebo tím, co bude v budoucnosti, ale jako každý tenisový zápas se vyhrává jeden míč za druhým, každá prezentace jeden slide za druhým, prostě musíte se soustředit na tu činnost. Další věc je ta, že vlastně, když ty věci, které děláme a které nám jdou a jdou nám dobře, vlastně tak ty synapse se do sebe zapouzdří, to vytvoří takzvaný myelin. A tomu procesu se říká myelinizace. A vlastně díky tomu si vypěstujeme návyky, protože v tom to flow není o ničem jiným, než o pozitivních návycích, že to máme 100% nacvičeno. Můj dobrý přítel Jaroslav Svěcený říká, já jsem ve flow u skladeb, který mám 100% nacvičený. Katka Neumannová, která vyhrála olympiádu v roce 2006 běhu na lyžích na 30 km, říkala, já v tom flow jsem cítila jenom to šoupání té lyže vlastně po tom sněhu. Bill Gates byl ve flow tehdy, když vlastně hovořil o té vizi. Je určitě důležitý používat ten vlastní talent. Ten vás do toho, do flow vás nedostane slabina. Pak je tady několik dalších vlastně takových spouštěčů. Když je to nová situace, je to mírně riskantní, je to nepředvidatelný, jo? Že vlastně to flow je v podstatě těžký, ale vy maximálně využíváte to nejlepší, co ve vás je prostě. Máte jasný cíl, dostáváte okamžitou zpětnou vazbu. Lidi, kteří prožívají to flow hodně intenzivně, jsou třeba horolezci. Mě říkal tuhle Radek Jaroš, že když jde na tu 8000, poslední 600 metrů je ve flow, že by byl jinak mrtvej prostě. Jo? Jan Pir, když operuje, kardiochirurg, říká, mně ty ruce jako kdyby šly vlastně sami od sebe, protože to má 100% nacvičený ten člověk. Jan Pirk mě jednou říkal, já jsem velice záhy ve své kariéře zjistil, že profese kardiochirurga je průsečík dvou jiných profesí, instalatér a švadlenka. Zní to možná směšně, ale je to, přátelé, tak. Takže pár spouštěčů, který jsem vlastně vyjmenoval, jsou tyto. Jo. A ty spouštěče si můžu nějakým způsobem... V prvé řadě musím poznat sám sebe, to je věc, o které musím poznat sám sebe a co nejvíc i využívat ten svůj přirozený vlastně talent v těch situacích. Protože tak vlastně jsem schopen do toho počítače, do toho podvědomí nahrávat ty správný data a ten počítač je schopen vlastně stlumit tu opičku. Jo? Protože ta opička dělá svoji práci, ta nám umožnila přežít. Jako. A vlastně ona indikuje, kde ten člověk může selhat. Pokud jste nervózní, tak to je úplně stejně nervózní, jako byli naši předci před 10 000 lety, kdy vlastně tam byl ten tygr a opička vám říkala uteč nebo bojuj s tím tygrem. Přesně tak je to dneska, ale žádný tygři tady nejsou. Vy začnete dýchat tady nahoře, začnete se chvět, zčervenáte. Musíte se vrátit do toho přítomného okamžiku, do toho tady a teď. A vlastně věc, která je vždy tady a teď, je náš dech. Protože, přátelé, kdyby jsme měli dech v minulosti, tak jsme mrtví. Kdyby jsme dechali v budoucnosti, tak jsme taky mrtví. Prostě my musíme být tady a teď. Já jsem nedávno jedný olympioničce říkal, která má trošku problém se soustředěním, říkal, podívej se, nadechni se a vydechni. A řekni mi, o čem jsi přemýšlela. Ona říkala o ničem. Já říkám, protože jsi byla tady a teď. Nádech, výdech, jinak trvá asi 4 vteřiny. Já jsem říkal, když to propojíš 20krát do sebe, prostě těch 20 přítomných okamžiků, tak z tebe bude možná olympijský vítěz. To už je součástí asi meditace třeba, ne? To už je součástí samozřejmě tohle z toho, protože flow je úroveň alfa a teta a stejně tak vás tam dovádí meditace, protože v té meditaci jste taky tady a teď, jo. Meditace, ať už je to na mantru, že si něco říkáte, nebo na svůj dech, tak vlastně ta meditace zase je o tom, jak maximálně sklidnit tu emoční část toho mozku. Ta opička tam bude vždycky. Proč já tomu říkám opička? Protože to učíme i děti. My máme kurzy s Katkou Novotnou. Katka přepsala ty moje kurzy pro děti. Učíme několik kurzů, vám to pak ještě ukážu nakonec. A vlastně těm dětem to vysvětluju tak, ta amygdala, to je ta emoční část mozku, ona se chová jako opička. Ona skáče jako opička v džungli z jedné věci na druhou, protože hledá, kde je to nebezpečí. Takhle se prostě chová. A pokud ta opička není trénovaná dostatečně vlastně, tak samozřejmě to znamená to, že ten člověk má problémy se soustředěním, že se bojí selhání neustále, že opička mu indikuje, kde může udělat chybu. Ale s tou opičkou se dá pracovat právě třeba prostřednictvím toho dechu.
A právě v dnešní době těch věmů a toho, co na člověka působí, se exponenciálně navyšuje. Děti rostou dneska v období, kdy těch věmů na nich samozřejmě je obrovské množství. To znamená, rozumím tomu správně, že jedna z věcí, jak pomáhat tomu soustředění se snažit dostat se do toho přítomného okamžiku, sklidňovat ten organismus, umět vlastně protože, nějakým způsobem v tom přítomnosti. Přesně, Milane, jo. Protože vy vlastně, a děláte cokoliv, tak ta věc, která děláte, má nějaký výsledky, to je jedna strana, řekněme toho, ty špičky, a druhá strana je ta činnost. Pokud se soustředíte jenom na ten výsledek, za každou cenu to musím udělat, to je ta opička, tak velmi záhy se začnete bát toho selhání, že uděláte nějakou chybu. A o tom to není. Chyby prostě nejlepší způsob, co udělat s chybou, se poučit. Chyba je minulost, ta je mrtvá. A vrátit se do přítomného okamžiku, protože budoucnost není. To je koncept. Nejlepší způsob, jak ovlivnit budoucnost, je se vrátit do přítomného okamžiku. Jenomže problém je ten, že ta opička neustále nám říká, udělal si chybu v minulosti, tak ji uděláš v budoucnosti. A my takhle lítáme. A nezasekneme se v tom přítomném okamžiku. Jo. V momentě, kdy vlastně se soustředíte víc na tu činnost, že si řeknete, ale já přece, výsledek je důležitý, ale nejlepší způsob, jak dosáhnout superiorního výsledku, je to, že si zamiluju tu činnost. Jo, a to je o té inspiraci. A protože ta činnost se stává z jednoho přítomného okamžiku za druhým. Jako ten umělec hraje na ty housle, fotbalista hraje fotbal, manažer prostě dělá s číslama nebo pracuje s lidma, tak je to jeden přítomný okamžik za druhým. A pokud tohle z toho pochopí vlastně, tak je možný a řekne si, díky tomu, že miluju tu činnost, mám rád tu činnost, protože tam uplatňuju svůj talent, tak takhle dosahuju nejlepší výsledku. Já jsem teďka jedný z kikrosařce dal takovou mantru, kde jí říkám, miluju svoji jízdu a díky tomu dosahuju vynikajících výsledků. Ale nejdřív miluju tu svoji jízdu a pak dosahuju těch svojich výsledků. Takhle to přesně funguje. Mě Bill Gates vždycky říkal, já jsem miloval software a stal se z ní nejbohatší člověk na světě. Nebylo to v obráceně. Takže to je dobrý si tohleto ujasnit. To se krásně paralelně dá i v tom, i v práci, když určitě. Si tu činnost snažím samozřejmě. Přesně baví mě. A baví mě ta cesta. Soustředím se na tu cestu k tomu cíli, ne na ten cíl samotný. Přesně, a on ten cíl je důležitý a přijde, jo. Ale způsob, když si uvědomíme, že vlastně to olympijské vítězství, prostě to, aby někoho povýšil, měl dobrý konce, nebo tak, je jeden přítomný okamžik za druhým, tak to je vlastně polovina vítězství. A my to bohužel tohle stop moc neděláme. Navíc ta opička nás neustále říká, jo, tady může se stát chyba, tady se může stát chyba. Honzo, máme dotaz od diváku na ten. Ano. Na S rovná se T krát Y, jestli bys mohl vysvětlit, co je to za rovnici. Určitě. No, ta říká ta rovnice, ta. Vysvětlím to třeba na Jardovi Jágrovi. Jarda Jágr se narodil s T, s velkým talentem na hokej. Ale aby se z něho stalo to S, silná stránka u toho Jardy a v jeho případě superhvězda, tak do toho talentu musel investovat. Ta investice nejsou peníze, ale je to vlastně čas, který strávím s tím talentem a rozvíjím ho. A můžu rozvíjet tak, že trénuju, ale můžu si to vizualizovat, což prostě je možný, protože vize je obraz světa, který ještě neexistuje, ale vy mu uvěříte, protože do toho podvědomí buď ukládáte reální zkušenosti, anebo si to vizualizujete. David Svoboda to byl první sportovec olympijský vítěz 5 bojů, s kterým jsem dělal, tak od 12 let se představil, že tu olympiádu vyhraje a vyhrál to. Nebo se můžete dívat, ta investice znamená na někoho jiného, kdo takový prostě talenty má. A čím víc to děláte, tak tím víc vás to baví, protože na to máte talent z tetovy a tím lepší vlastně data posíláte do toho počítače. Dívejte se někdy v NHL na Jágra. To není zdaleka nejrychlejší hráč na tom ledě, ale je to hráč, který ví, kde bude puk. To, kde je puk dneska, je nezajímavý v podstatě. To je historie. To je stejný jako s akciema. Kde jsou dneska akcie, je nezajímavá věc. Kde budou akcie, pokud to umíte předpovědět, o tom to jsou mistři. A to není tak jednoduchý. Takže to je k té rovnici. Určitě. A teď, když si stanovujeme cíle a teďka v tom pracovním prostředí, tak musíme teda kombinovat, musíme nejdříve poznat sami sebe, abychom si řekli, dobře, tohle jsou cíle, které jsou dosažitelné, nebo jak bys poradil lidem, jak se ty cíle stanovit. Ono je to tak, jo. Vy když si vezmete, tohle z toho můžou být, to je ta hora, to je ten Mount Everest, tady to jsou někde ty vaše cíle, které jsou. Tak těm cílům se dá dojít takhle. Vždycky Radek Jaros říká, na Mount Everest
hry se dá dojít z různých cest a to je stejný s jakoukoliv prací. Mě se vždycky lidi ptají, musíme mít strategické myšlení, komunikaci, vizi, jako máte vy, pane Milfaj, aby jsme mohli víc velký týmy. Ne, přátelé, tak to není. Dobrý lídr vlastně může mít jakýkoliv jiný talenty. Důležitý je to, aby byl sám sebou, aby byl autentický a ty talenty maximálně využíval. A vůbec lídr nebo prostě dobrý řečník, jestli je někdo charismatický, už vůbec není o tom, jestli je někdo introvert nebo extrovert. Já jsem extrovert, to asi víte, prostě, ale a během té deprese jsem, to je tak, že člověk propadne do toho protějšího vlastně stavu, takže vím, co to je půl roku, vím, co to je introvert, ale chci říct to, introvert bere energie sám ze sebe, extrovert z ostatních lidí, to je jediná věc. Jinak jako opravdu slavní extroverti, který byli skvělí lídři, byli vizionáři, byli charismatický Bill Gates, Steve Jobs, Gandhi a takhle bychom mohli pokračovat. To je jediný rozdíl. Jinak vlastně v čem se lišíme. Jinak dosáhnout se dá čehokoliv. Ale důležitý je na to jít vlastně být sám sebou. To proto já říkám be more of who you are, buď víc tím, kým jsi. Jako. A když jsi víc sám sebou, tak jsi i šťastnější. Je to přesně tak. Protože vtip je v tom, že vy, když děláte věci, které vás baví, které vás dovádí do toho flow prostě, tak jste nejenom úspěšní, protože tam máte ten optimální výkon o 500% lepší, ale jste i šťastný, protože jste to vy, jo, prostě jste to autenticky vy. Proto slovo inspirace z latiny znamená inspirit v duši. Flow a naše talenty, přítomný okamžik je přirozený stav, to, že se to pak nedaří celý život třeba, tak je druhá věc, ale kdykoliv se to dá najít, protože existuje neuroplasticita, že my si ty synapse můžeme přestavět, pokud ten talent najdeme ve 30, ve 40, v 50, tak v podstatě když řeknu ošklivě, ten mozek se dá předrátovat a vy vlastně můžete být úspěšný a šťastný i po 50 nebo po 60. Kde začít, Honzo? Jak si ty talenty, jak ty silné stránky si dokážu identifikovat? Důležitý je to, vlastně to sebepoznání. A na té nejvyšší úrovni je potřeba si říct, já jsem o tom udělal nějaký video na Facebooku, co mi energie dává a co mi energie bere. Co mi energie dává, to jsou zpravidla ty talenty. Co mi energie bere, to jsou vlastně ty slabiny. Pak na té další úrovni, když půjdete, tak já jsem udělal takovou zkratku, akronym, VIRB se to jmenuje. Činnosti, a hned vysvětlím, co ten VIRB znamená. Činnosti, které vlastně jsou těma talentama pro vás, tak většinou to V znamená, že dosahujete dobrých výsledků. I znamená měkké i intuice, to znamená, že ten člověk to má v sobě, dělá to intuitivně. R znamená, že dosahuje růstu. Pokaždý, když to uděláte, uděláte to ještě líp a líp a takhle se učíte, protože jste v tom flow a já jsem říkal, že ve flow se učíme o 450% rychleji. A konečně to P je potřeba, a to znáte sami od sebe i od dětí, že něco doděláte, nebo ty děti si hrály s tou hračkou a doděláte, to řeknete, kdy to budu moct dělat znovu. Jo? A to je přesně ono. Takže VIRB je další možnost. A pokud samozřejmě budete chtít jít víc do hloubky, tak se dá udělat vlastně test, ten, který my děláme, StrengthsFinder, vyhledávač vlastně talentu od společnosti Gallup, a ten já dělám i v rámci těch seminářů, ať už je to vlastně odemykání týmového potenciálu nebo odemykání potenciálu lidí a děláme, on je takový menší vlastně pro děti. Takže se dělá i ten test, jako možný si udělat. A tohle je důležitý, na to si uvědomit, kdo jsem, jako jo, prostě, protože bez toho, to je ten první krok. A nedělejte to, že opustíte třeba práci, která vás živí, dělejte, a třeba vás ani tak nebaví, dělejte to dál, ale rozvíjejte ten talent třeba večer, v sobotu a v neděli. Až se tohle stane hlavní náplní prostě, tak to můžete přehodit a dělat jako něco jiného. Já nikomu neříkám, teďka hned změň práci. Samozřejmě, pokud si to může dovolit a cítí to tak, je to dobrý, ale každý z nás, já jsem byl taky mladý, taky jsem měl hypotéky, prostě tak jako známe to. Prostě tak to je. Spousta věcí, spousta našich posluchačů, diváků souhlasí s tou koncepcí a s tou filozofií. Zároveň je řada... Pardon, tady se píše, že jsem se přeřekl, Bill Gates byli introverti, nikoli extroverti. Já jsem řekl, jestli jsem řekl extroverti, omlouvám se, introverti. Já si myslím, že jsi řekl, že seš ty. Ano, jsem řekl, že já jsem extrovert a oni introverti. Jestli jsem to změnil, tak je to, samozřejmě máte pravdu. Spousta věcí se potom týká vzdělávání. Je tam jeden i posluchač nebo divák, který je naštvaný tím systémem vzdělávání. Já vím, že ty spoustu teďka energie věnuješ právě odemykání dětského potenciálu. Jak to,
jak to změnit, jak brzo začít tou koncepcí prostě s poznávání sama sebe, dětí no. a podobně. Samozřejmě je to těžké. U těch dětí protože... je to spíš o tom, jako nedovolit nikomu, aby vlastně jim to sebrali, to, v čem jsou dobrý. Jo. Protože přátelé 98... Tady je právě velká no. část právě, že ve škole, co se dneska děje, je, že tady tyhle věci... Důležitý je to. 98% dětí vykazuje v 6 letech vysokou kreativitu, protože se učí vlastně prostřednictvím svých talentů. Takhle to říká Jana Moskovinský. Škola hrou prostě, nebo Madame Montessori, stejné věci. Učí se prostřednictvím svých talentů, proto jdou ty děti tak rychle dopředu. Ta tradiční škola bohužel je poplatná době Marie Terezie, kdy vlastně tohle je jeden styl učení se, ale rozvíjí se tady třeba metoda profesora Hejného na matematiku. 25% českých škol podle toho učí, že ty děti se učí prostřednictvím svých talentů. Co je důležitý, jestli jste rodiče, je to umožnit těm dětem, aby co nejdřív poznali sami sebe, v čem jsou dobrý vlastně, a tou školou prošli tak, aby se a naučili co nejvíc, ale aby ta škola nezadupala ty talenty v nich. Tohle je vlastně důležitý. My třeba s Katkou, když učíme ty dětský semináře, tak tam máme takovou hádanku ozubený kola. A tam jsou vidět minimálně na této úrovni dva druhy studentů. Jeden je vizuální, který si to roztočí a zjistí podle toho, kolik je těch kolek se to točí. Druhý je logický, protože si řekne dobře, každý sudý se točí opačně, každý lichý se točí stejně, spočítá to a udělá to. Oba dva dojdou ke stejným dobrým výsledkům, každý trochu z jiného pohledu. A takhle je to úplně vlastně s těma talentama. Jo. Čím víc zapojujeme smyslu, Komenský říkal, když jim to řeknete, zapomenou to. Pokud jim to ukážete, možná si to zapamatují, to je vizualizace a sluch. Pokud je to do toho zapojíte, a to je o tom flow, protože ve flow se učíme rychle pomocí několika smyslů, tak to pochopí. A čím víc toho pochopíme, tím lépe se ty synapse propojují, dochází k tomu zapouzdření, k té mělinizaci a dochází k tomu, že vlastně si vytváříme ty pozitivní návyky. Já v tom slyším hlavně i tu důležitou roli rodiče, protože to, ten vzdělávací systém přece jenom je trošičku strnulý a my musíme samozřejmě plnit v roli rodiče toho, že ty talenty těch dětí rozvíjíme. A s tím bych se rád dostal ještě k dalšímu tématu a to je to, že v tom pracovním prostředí dneska funguje více generací, vstupují tam právě, a teďka nemyslím ty, ta nejmladší generace vlastně mileniálové, který mají určité motivátory k práci, nějaké ta práce baví, oni se dostávají do flowu možná v jiných momentech, než ta generace předchozí. Jak s tím pracovat? Jak pracovat s tím, že máme najednou v pracovním prostředí více generací, jak je propojovat a jak tam z pozice lídra hledat tu cestu pro to, aby ten tým fungoval společně, i když jsou třeba generační rozdíly. Ta generace, já říkám disruptivní generace, ta generace disruptivní v tom, že oni, to je první generace v dějinách lidstva, kdy ty mladí rozumí stávající technologie daleko lépe než ta stávající generace. To nikde takhle nebylo. Je to z toho důvodu, že já jsem měl první počítač, když mi bylo 20 let, moje dcera, když jí bylo 1,5 roku, jinými slovy, i ty synapse jsou trošičku jinak přeskupený v té hlavě. Já hovořím o něčem, nehovořím o tom, že by ty generace měly jít proti sobě. Naopak hovořím o konvergenci generací konec konců na události, kterou jsme měli Awardy Recruitment Academy, tak Kerry Kirsten tam se mnou vystupovala. Já to vidím u Kerry Kirsten. Jo? Já ji učím vlastně, jak dělat biznis, jak pracovat sám se sebou, jak poznat sám sebe. A ona mě samozřejmě učí v tom světě online, co funguje, co nefunguje a tak dále. A tyhle ty dvě generace můžou úplně v pohodě žít dohromady. Oni rozumí víc té technologie, která tady je. A ta naše generace má pořád větší zkušenosti, je svým způsobem moudřejší, protože jsme starší a tak dále. Ale vlastně můžeme fungovat úplně v pohodě dohromady, vzít si z každého toho to nejlepší. Já dlouhou dobu, zhruba 15 let, pracuji s mladýma lidma. Junior Achievement byly od 14 do 18, ISEC byly třeba 18 až 25. A to je stejný tady v Recruitment Academy, já nevím, kolik máme věkový průměr. 24 dokonce. Něco takového. To je extrémně úspěšná firma, která je postavená na mladých lidech vlastně po škole. A takhle to je, takže já bych to jako nějak nehrotil. Ta generace je jiná. Jo. Oni budou daleko dříve vlastně v rozhodovacích funkcích. Vemte si prostě rakouského předsedu vlády. Jo. Sebastian Kurz, 31 let, jo, jako. Vemte si francouzského prezidenta Macrona, 39 let v korporacích, to stejný prostě, jo. Mají ovlivňovací schopnosti velký i v těch rodinách, o tom, co se kupuje za auto, jaký pojistky uzavírat, jaký účet, z doznačné míry rozhodujou děti dnes. Přesně tak. Já musím říct, že tady jeden sociologický průzkum taky ukazuje na tom, že i když ta generace nejmladší těch milenáliů má nějaké, řekněme, podobnosti, ano. Logicky vyrůstali v jiném pracovním
pracovním prostředí, s jinými motivátory dneska, tak stejně je to individuální záležitost a může fungovat 25-letý člověk s 55-letým člověkem. Určitě, určitě, určitě. A můžou se velice dobře potkat a protnout vlastně ty své znalosti a schopnosti, takže to, co vždycky říkáme, je nebezpečný to házet všechno jako kdyby do jednoho kotle, že ty generace spolu úplně fungovat nemusí. Jeden z dotazů, který tady čtu a ptá se na tvůj názor, Honzo, říká se, že člověk je průměrem 5 lidí ze svého okolí. Je něco na tom? Vlastně, když byste si přečetli tu moji knihu, tak jedna z věcí, já tam dávám vlastně takový popis, jak se dá zjistit smysl svýho života. Já tomu říkám personální mise vlastně. A to jsou 3 takový kruhy. Ty silné stránky, ty talenty. Druhý kruh jsou vlastně činnosti, které za využití těch talentů vás dovádí do flow. Takže průsečík těchto 2 je flow. A třetí kruh jsou naše osobní hodnoty. A osobní hodnoty velmi souvisí s tím, co se tady ptáte. Protože my máme v mozku takzvané mirrorové, tedy zrcadlové neurony, které v podstatě zrcadlí ty nejbližší lidi okolo nás. Skutečně je teorie, která říká, že 5 nejbližších lidí, to mohou být fyzicky nejbližší, ale nejbližší i ideově, mentálně, spirituálně vlastně, můžou to být hrdinové z minulosti, nás ovlivňují. A já tam dávám návod k tomu, vemte si 5 lidí, který obdivujete, u každého jednu vlastnost, kterou obdivujete, a těch 5 vlastností je zpravidla, to jsou vaše zpravidla osobní hodnoty. A tam, kde se to celý protne, tak je vlastně ta mise, ten smysl života. V Americe se tomu říká calling, v Indii se tomu říká dharma, ale je to vlastně to stejný, že to je vlastně ten smysl, proč žijem. Protože podle rakouského psychiatra, který už bohužel nežije, přežil několik koncentračních táborů, Viktora Frankla, tak on říká, že když máme v životě smysl, tak jsme schopní přežít v podstatě cokoliv. Jo. Napsal strašně krásnou knihu, která se jmenuje Man's Search for Meaning, člověk hledá smysl, která je vyloženě o smyslu vlastně lidského života. Půjdu na další dotazy našich posluchačů a diváků. Jana se ptá, příjemný podvečer, přešlapuji už několik měsíců na místě, ačkoliv mám velmi zajímavou podnikatelskou myšlenku a nevím, kde začít. Jak začít je problém, s ním se setkává, jak zjišťují mnoho lidí. Co byste poradil, jaké kroky a v jakém chronologickém sledu? Děkuji a přijímám. Já, protože pracuji i s investičníma fondama, tak vlastně a dělám hodně se startupama, tak vám řeknu na rovinu, že 90% startupů, lidi, který má nějakou myšlenku a snaží se ji rozvinout, dostanou často investice, neskolabuje kvůli té technologii prostě, ani ne kvůli tomu, že nemají prodejní dovednosti, ale skolabuje z toho důvodu, že ten, který vlastně ten podnik, ten startup dává dohromady, nerozumí sám sobě. A tím pádem nerozumí ani těm, který tam najímá. Často tam najímá úplně jiný profil lidí, než by najímat měl. Takže rozhodně máte skvělou myšlenku. Zkuste si říct, v čem jste opravdu dobrá. Jako kde jsou ty vaše talenty, kde vlastně to kliká, kde co vás dovádí do toho flow a tak dále. A řekněte si, v tomhle jsem dobrá, třeba jako já možná jsem dobrý generální ředitel té budoucí firmy, ale potřebuju finančáka nějakýho, protože ty čísla sice to umím, ale nějak mě to prostě do toho flow nedostává. Tohle to si říct, protože člověk nemůže dělat všechno. Jo. A když jste zase generální ředitel, tak si musíte do těch jednotlivých krabiček, obchod, marketing, podpora, prodej a tak dále, najít lidi, kteří budou minimálně stejně dobrý jako vy. Pokud to tak není, tak je to zase špatně. Jo. Takže tohle je důležité si říct na začátku, jako poznat dobře sám sebe a jakým způsobem to můžete naplnit a který vlastně další lidi budete potřebovat tak, abyste se doplňovali. Protože vaše silné stránky vlastně můžou být slabinama někoho jiného a naopak ten člověk může pokrýt vaše slabiny a můžou to být jeho silné stránky. Je krásná kniha, která se jmenuje Power of Two, jo? Power of 2. A ta kniha je o lidech, který byli dvojice a dokázali fantastické věci, třeba pan Hewlett a Packard, nebo Steve Jobs, Wozniak, jako, že měli úplně jiný profily. Jobs byl markeťák, prostě vizionář, Wozniak byl ten technolog, ale do sebe zapadali fantasticky a proto vlastně vytvořili obrovskou synergii, protože v těch talentech to je tak, že jedna a jedna dává víc než 2. Takhle to úplně stejný ve sportu, prostě jo. Tam, když je 5, tak jedna, jedna plus prostě ty 4 jedničky dávají víc než 5 třeba, ty hokejový 5. Takže tak.
Jdeme na další dotaz. Jak se má člověk přesvědčit k výkonu, když se mu nechce? Jakože on ví, že by měl a musí, ale nechce se mu. Máte nějaké věci? Věci, které milujete, ke kterým máte emoční vazbu, tak se k ním nemusíte přesvědčovat. Jde o to si najít svůj vlastní smysl života. Prostě co to je pro vás. Jako to, co vás dovádí do toho flow. A k těmhle věcem se nemusíte přesvědčovat. To je jeden způsob. A druhý způsob je ten prostě vytvořit z toho návyk. Udělat ten myelin tak tuhej, že prostě ani 15-stupňový mráz vás neodradí. Já prostě od svých 12 let běhám 10 kilometrů každý den a když chumelí, prostě prší cokoliv, tak prostě stanu v 5 nebo ve 5:45 a jdu běhat. Tak to je, jo, prostě mě často říkají lidi, že chtějí budovat nějaký startup a že budou nejlepší na světě a řeknou mi v zápětí řeknou, já vás obdivuju, abych nestal na běhání ani v 8, jo. Takovýhle lidi budou prodávat na nejvíc cibuli někde prostě tady na Kulaťáku v Praze, ale nebudou mít teda rozhodně na Nasdaqu firmu. No, prostě, protože ve finále je to o mentální odolnosti. Přátelé, uspějou ty lidi, kteří nepřijmou ne jako finální odpověď. Mě Gates vždycky říkal, každý ne je začátkem ano. A o tom to prostě přesně. Vy nevíte v životě, kde vlastně, který ne, je to poslední, kde vás čeká ano. Edison dělal 10 000 pokusů, než mu to začalo fungovat, jo? Ale každým pokusem se přibližoval k tomu finálnímu výsledku, o tom to celý je. Dobrý den, jak se díváte na intuitivní management, kdy se manažer rozhoduje nejen na základě čísel, ale i na své, i dle své intuice? Bezvadná otázka. My máme, a to je z historie daný, protože první jazyk nebyla řeč. Řeč je tady asi 10 000 let od té doby, co jsme začali lovit, protože jsme se potřebovali organizovat. Předtím jsme měli vlastně, jsme se dorozuměli posuňky, tedy body language, jo, řeč těla. A my jsme schopní jeden na druhém, jsme vybavení schopností poznat, že s tím člověkem není něco v pořádku, že není autentický za 17 milisekund. Říká se tomu v psychologii inkongruence. Jako jo. A vlastně jsme vybavení, protože okolo žaludku máme takový malý počítače i okolo srdce. Nevíme přesně, jak to funguje s tím mozkem, ale touhle schopností vybavení jsme. Někdo to má víc, někdo to má vyvinutý míň, ale díky tomu, tomu se říká anglicky gut feeling, že tady to cítíte. A prostě rozhodnete se intuitivně. Já musím říct, že několikrát jsem byl v situaci, kdy jsem tady cítil, že toho člověka nemám brát. Ale na papíře to bylo všechno v pořádku. Můj šéf řekl, je fakt dobré, já jsem to udělal a zpravidla prostě to bylo špatně. Jo. A další věc, která je ta, že ženy mají mírně lepší intuici než muži. Je to dáno zase vlastně přírodou a historií. Muži, protože lovili, tak mají trošku větší tu agresivitu, prostě to tak je. Ale ženy byli doma, starali se o děti, udržovali tu domácnost, oheň a tak dále. A když někdo přicházel, tak musela ta žena poznat, jestli přichází míru nebo nikoli. Tudíž takovýmhle způsobem se vlastně geneticky vyvinula líp ta intuice u těch žen než u těch mužů. Jo. Ale není to zase tak drasticky jiný, ale prostě takhle to je. Některý lidi říká, že žena je úplně stejná jako muž. Není to pravda tohle. Není to pravda. Já jsem 100% pro genderovou spravedlnost, konec konců jsem i tím známý, pracoval jsem se Světovým ekonomickým fórem, ale vlastně žena je jiná než muž a muž je jiný, ale to je zase o té komplementaritě. Dohromady můžeme fungovat velice dobře. A o tom jenom to podporuje ten názor diverzity pracovního prostředí a že ve chvíli, kdy přesně máte, tak můžete být více kreativní. Určitě. A inovativní samozřejmě. Ještě, ty jsi dotkl těch věcí kolem vnitřní disciplíny a toho, že člověk, když chce něco dosáhnout, tak opravdu musí prostě najít ten správný impuls k tomu, aby se rozběhl. Souvisí s tím i potom nějak, řekněme, životní styl, zdraví, jak to spolu souvisí. Přátelé, když jsme ve flow, tak vlastně do mozku se vylučují chemikály, jako je serotonin, oxytocin, endorfin, prostě dopamin. A to jsou vlastně chemikálie, které umožňují radost, endorfin třeba umožňuje vlastně přežití, když člověk běží, že necítí bolest a tak. Jako jo. A vlastně tyhle ty chemikálie, samozřejmě si člověk musí potom flow odpočnout, prostě to tak je. Jo, jako. A vlastně čím víc dělá člověk věci, který ho baví, na který má talent, tak on je nejenom úspěšný, ale i šťastný. A je několik studií na to, že když jsou lidi šťastnější, tak mají
daleko lepší prostě imunitu a tudíž jsou zdravější, to tak je. Bruce Lipton, kdybyste si chtěli přečíst krásnou knížku o genetice, Bruce Lipton je v tuhle chvíli jeden z nejlepších genetiků na světě, tak on říká ve své knize Biology of Belief to, že my se narodíme, ty geny to jsou nějak rozdaný karty, ale to, který gen se zapne nebo vypne, záleží na prostředí, v kterém vyrůstáme a záleží na tom, jak o sobě přemýšlíme. Protože vlastně každá myšlenka generuje nějakou chemii do toho mozku. Dám příklad. Dítě se narodí do prostředí, kde všichni říkají, klidně ten cukr jes, protože všichni měli do čtvrtého kola na cukrovku, stejně ji dostaneš. A nebo se narodí někde, kde ty rodiče řeknou, víš co, prostě zkusíme to s tebou, ty třeba to nedostaneš. A to je přesně o tom. Prostě když to je vychovávaný to dítě, o tom je ta biologie té víry vlastně, jo? Protože to, v co vy věříte, tak do značné míry, protože víra je, to je vlastně o té vizi. My si představujeme věci, ty vize, které ještě neexistují a my jim věříme. A ty vize v naší mysli, vlastně v tom mozku, spouštějí příběhy. Náš mozek, technologie tady 20 let, všimněte si taky, že dobrý příběh porazí jakoukoliv technologii. Před 20 lety říkal, že no, tak prostě počítače, knihy končí a co přišlo? Přišel Harry Potter. Porazil všechny počítače. Přijdou další příběhy, jo? A že si to děti čtou, pak z počítačů, to je druhá věc, ale rozumíme si, jo? Protože to emoční pouto, když my něco milujeme, tak porazí vlastně i takovýhle technologie. Takže o tom to je, jo? A vlastně Bruce Lipton tam dokonce říká, že jenom 1% chorob je dáno geneticky, jo? A že to prostě takovýmhle způsobem je, do značné míry to záleží na tom, jak se chováme, jak přemýšlíme, a tak dále. Jo. A proto třeba to dětství je tak důležitý, protože v dětství se 50% synapsí vytvoří do 3 let to věku toho dítěte, 75% do 7 let věku. Oni se tvoří celý život, ale už pomalej. Proto se dítě do 3 let naučí 3 jazyky takhle. Jo. Pak je to samozřejmě složitější. Ještě poslední otázku, nebo poslední dvě otázky. Otázka na řízení lidí. Vím, že tahle otázka se nám občas objevuje i na seminářích. Jak reagovat na neplnění úkolů, termínů a tak dále podřízených, tak, aby nebyli demotivováni, nepocitovali kontrolu a jak je správně motivovat. Tak, jenom v rychlosti, protože tam vidím jednu otázku na audioknihu. Kniha je zpracována audio, teďka se to finalizuje, do Vánoc bude určitě prodejná i audio, namluvil to jeden herec, takže určitě ty z vás, který cestujete v autě, budete moc poslouchat. K tomu řízení. Tak jako existuje individuální flow, existuje týmový flow. Týmový flow není o ničem jiným, než že najdete u každého člena svého týmu ty talenty, který má, sestavíte je synergicky dohromady a ten tým inspirujete. Nedávno, ono už je to 20 let, teďka to bude 20 let. V roce 98 jelo český hokejový mužstvo do Nagána. Hlinka je sestavil, byli dobrý hráči, ale rozhodně neměli být papírově mezi prvníma 5 týmama. A oni to vyhráli celý, protože Ivan Hlinka je sestavil komplementárně dohromady a Dominik Hašek, který chytal v té době, tak mě říká, od druhého zápasu hráči věřili v to, co věřil trenér, a to je to, že se to dá vyhrát. A o tom to je. Ten lídr je někdo, kdo má vizi a té vizi věří. Vize musí vzbudit víru ve vás, jako v nositeli té vize. A pokud chcete následníky, v tomhle případě ty hokejisti, tak ty vlastně hráči musí věřit v to, co věří ten lídr. Musí mít komunikační schopnost takovou, že to odkomunikuje, že oni začnou věřit v to, co věří on. Ať už je to počítač na každém stole, když to řekl Bill Gates, nikdo tomu nevěřil, ale pak ho začal nasledovat. Gandhi neměl žádnou moc prakticky, ale měl ohromnou moc, protože to je moc té myšlenky, to je moc té vize. A posadil vlastně, složil na kolena jednu velkou velmoc, Velkou Británii. Honzo, už se nám naplnil čas a já teda ještě jednou bych se rád omluvil za ty technické. Já tam ještě jenom dám v rychlosti. Hned se tě zeptám jako co plánuješ, co jsou, kde tě lidé mohou potkat to, s těma myšlenkama. Tohle je všechno na mém webu, to jsou ty dva kurzy pro dospělé, odemykání lidského potenciálu, odemykání týmového potenciálu, kde vlastně ráno je to hodně o teorii, jdeme do hloubky, sebepoznání, flow, talenty a pak u každého člověka vlastně rozebíráme tu jeho pětku, jsou tam různý cvičení a tak dále. Ty další, ty dva první dětský vlastně jsou stejný, podobná věc, probíráme to dětskou formou, je to daleko interaktivnější než dospělejma, protože to musí být hravou formou. Potom si Katka vezme děti, koučuje na to, jak nejlíp využívat ty talenty ve škole, na kroužcích a ve sportu. Já koučuju rodiče, jak co nejlíp pracovat s těma dětma. Pak je spojíme, rozebírá se každý dítě zvlášť a nakonec vlastně jsou zase takový týmový cvičení. Rodič jako pozitivní kouč je pro rodiče, který nemají děti nebo mají menší děti. Teďka tam chodí i babičky třeba, byly tam dvě tchýně tuhle, kde vlastně rozebírá pozitivní psychologii, jak to v těch
vědět nejlepší hledá. A jak by měli koučovat ty svoje děti a ty rodiče si to zkouší, my jim to předvádíme, oni si to pak sami zkouší. Takže to je vlastně gro toho těch seminářů. Určitě teďka jsem hodně vlastně zaneprázdněn tím, že připravuju teda několik vlastně olympioniků, pracuji i s jejich trenérama, jak teda teďka hlavně zimní, ale začíná třeba Lukáš Krpálek je objedná na seminář, olympijský vítěz v judu, na seminář vlastně někdy v lednu. Pan Lacina, jeho trenér, byl nedávno. To je jedna taková věc. Pracujeme na knížce s Katkou pro rodiče, jak co nejlíp vlastně pracovat na těch talentech u těch dětí. Zítra si můžete v 17.40 vyslechnout na Frekvenci 1 první tip pro chytré rodiče, to bude nový program vlastně na Frekvenci 1. Řada věcí je na Flowy, na Rádiu Z běží to Myšlení první ligy, což je vlastně ten můj pořad. Ten seminář dětský začínáme učit i v Londýně, takže my jsme to učili jenom v Česku a na Slovensku, protože zatím nebyl čas, ale teďka vlastně po novém roce už budou nějaký do zahraničí podobně, tak jako učím po celém světě vlastně ten dospělý. Takže se nenudíš, Honzo? Ne, rozhodně ne. Že jsi ve flow většinu svého času a děláš věci, které tě baví a nás to také baví, protože nám předáváš spoustu zkušeností a zajímavých tipů a doporučení. Jako rodič oceňuji, líbí se mi a rezonuje se mnou rodič jako pozitivní kouč. Na tohle bych se rád vlastně s vámi rozloučil, poděkoval, ještě jednou teda, jak jsem říkal, omluvil se za ty technické nedostatky. Nicméně můžu vám slíbit jednak, že vám pošleme slajdy, které tady jsou ještě kontakty vlastně na mě. Včetně kontaktů na Honzu, na jeho webovou stránku, tak abyste se našli všechny ty semináře workshopy, které máte. Zároveň uděláme verzi, editovanou verzi tohoto webináře, tak, aby byla to zhlédnutí a nastříháme to tak, aby to bylo všechno pořádku. Tak, přátelé, přeju, abyste byli víc tím, kým jste, víc dnes, než budete zítra, méně než jste byli včera, protože svět je plný kopií, ale jenom originály píšou historii. Mějte se. Děkujeme za pozornost. Hezký večer.